Nazdar lidi, já vás vítám u dalšího dílu mé Let's Play série ze hry Minecraft. Tuším, že je to díl 39. Já jsem Tom a doufám, že se vám tento díl bude líbit jako předchozí. Jsem teďka chvilku nehrál Minecraft, už ani nevím, jak klávesou se vypíná tady ten pohled. Dobré. Co se tady stalo? Tady byl Enderman, nic mi s ním nepadlo. A ještě jsem offscreen vymyslel, že máme takový krapet problém. A to dole v té farmě, co jsme stali posledně na té dýně, že tam je to takové nedořešené, co se týče té doby, co to je aktivní, co jsou vysunuté ty pistoly. Takže já se pokusím, když tu už mám všeho hrozně málo, se to tam pokusím trošku popravit za pomocí takového jednoduchého obvodu, který si za chvíli ukážeme. Takže to je prozatím v plánu a pak mám ještě v plánu jedno, ale to je až v další části. Pardon. No, takže teďka já nevím, jak to tady udělat, ale myslím si, že to tady šlo rozkopu podlahu, tak se k tomu pohodlněji dostanu. Jak vidíte, tady už se rysují nějaké obvody a my potřebujeme tady místo pod podlahou a udělal bych to tady na té straně, protože tady jak kdyby v budoucnu neplánuju nic kopat, kdybych náhodou si chtěl něco kopat, jak to bude tam, anebo pod náma, ale tady nic neplánuju. Takže, jak to funguje? Ono by to mělo fungovat nějak takhle. Já už si nepamatuju, jak to přesně funguje. Ne, teďka tady říkám trochu nesmysly, ale v praxi je to takový ten obvod, že přijde chvilkový signál, on to aktivuje, a ještě se podívám, co máme nastaveno, doufám, že to všechno funguje, jak by mělo, protože se mi zdá, že ta hra nějak tuká divně, no. Dobré. Tady to prostě ještě pro jistotu signál taky, jen tady nezavazá. A mělo by to fungovat tak, že tady je moment, tak to tady bude tento signál, ten přijde tady od toho bloku a přijde kam? On se musí rozdvojit. Tak přemýšlím, jak to bude. To je nějak tak. Nic. A tady, na tomto bloku. Mám takový dojem, má chybný ty torčky, takže torčky zde. Tady takhle dva. Ty prostřední se ukope. A tady to bude pod celou podlahou, ale tak to nám snad nebude vadit ničemu. Tady jsou ty další dva a on bude tady, to zhasne a je to tak. I tady on přivede signál. Co se stane, když přivede signál? Jo, tak ono to musí být naopak, takže první musí být aktivní tady takhle. A on jde takhle, se to zneguje. Jo, a já když vyskočím, tak by se to mělo... někde mám hroznou chybu. Ne, tady musí být ten... Špatně. Co se vlastně má stát? Ne. Takže to bude naopak. Ještě to jednou zkusíme prohodit. A to je vlastně naopak, takže tak. Jo, a teďka, když on to zneguje, a to tak zůstane. Teď to přepnu. Jo, jasně, takže je to obráceně. To ten svítí, to ten nesvítí. A když já vyšlu signál, tak ono se to obrátí vlastně. A tady ten se stane aktivní, že jo? Je to tak. To ten se stane aktivní, jenomže já nevím, jak to dosti dobře to. Když to zapojím takhle, bude to fungovat. A na druhou stranu úplně jednoduše takhle. Otázka, co se stane. Mělo by se stát, no uvidíme. Všichni se bijeli a zůstali bijete. Tak, to bychom měli. A teď mi jde o to, že tady se zároveň vyšle signál. Asi někde tady. Který bude zařizovat to zpoždění. A on ten signál tady půjde přes takový dlouhý obvod a až dojde tady do toho, že to tady zneguje zpátky. Takže nevím, kolik mám těch repeaterů. Já si myslím, že jich mám takhle dostatek, ještě 6. Když se trefil, tak je to perfektní.
Takhle, jo, to už je dosti velké. Jo, ne, není to velké, úplně přesně potřebuju. Tak, a ještě mi jeden zbyl na nějaké tekle mechtle, takže jde signál a zase to deaktivuje. Takže já zase můžu přijít, proběhnu to. Co to je? To je nějaká chyba systém. Jde, a jak vidíte, tady to je docela dost malé zpoždění, takže o hodně víc těch potřebuju, o hodně víc. Jo, na to mám materiál, o hodně víc těch rytníků. A tady ještě se stalo někde, že myslím, jak to jde s tajma, tak tady bylo to, tady bylo, že to tam nedošlo. Takže tady přijde ten rytníkr a jenom zkouška, vysune, drží, doběhnu tam, drží, no. A teď jak kdyby... Ne, já to dělám moc složitě. Vlastně ono by stačilo tady dát ten, by tam stačilo dát ten flip-flop, protože nad tím tak přemýšlím, že... Jo, takhle, tím, když já... O, už máme dýní. Tím, že já potom přejdu dvakrát, takže tady toto všechno je nesmysl, tady stavím. Takže vlastně změna úplně. Tady postavíme ten flip-flop, tady to v rohu. Tady toto sice tady budu muset nějak zastavět, ale tak to můžu dělat i potom. Teďka je naším cílem se dostat sem nahoru. A teďka s tím si nabrat nějaké sticky nebo obyčejné pistony. Dva obyčejné pistony, redstone nějaké mám, dvě torčky budu mít taky. A to mi stačí, takže potřebuji akorát dva obyčejné pistony. A jednoduchý obvod, jo, já nemám. Potřebuju co tomu to rychle železo, dřevo, tady doufám mám dřevo, mám, a cobblestone, jo, cobblestone mám u sebe, ještě že tak. Takže cobblestone dáme tady, a už si na to vzpomenu, potřebuju dva, takže to je tady takto, a teď redstone, když řeknu, že to napálí zraníku, jo, dva, a rovnou jich uděláme do zásoby, a běžím, rychlovka. Předěláme to tak, že prostě já proběhnu, ono se to aktivuje. A zápěstí se to se deaktivuje. Takže tady to nějak tady musíme vpasovat. Ono to v základu to vypadá takhle ten bod, ale otázka je, jestli se mi to tady vleze. Ono ten obvod je docela, by ho to chtělo udělat někde tady, protože já to chci dostat až sem. Ten signál. Teď to zkusím dělat tady, a tady to musím dělat hodně do hloubky a to se mi nelíbí. No, já teď nevím, já to zkusím dělat tady, když to takhle upopnu nějak, takhle celkově tady snížím a pokusím se to dostat tady, snad se to tady vleze. Nevím, vy co kteří znáte, tak víte, jak je to rozměrná věc, já na to poměrně odhad nemám. Takže tady si řeknu, že si to dám sem, takže tady budou ty dva takhle, teď ty dva pistony, jeden piston, druhý piston, nějaký blok. A ještě bloky takhle, a na kterých budou torčky tady. Aha, jasně, proč ne, chybí torčky, dáme hopla, tak jinak, chtěl bych pozdravit faninku Magdu, čau Magdo, mám tě rád a zdravím tě. Určitě, pokud se dostala do tohoto okamžiku, 8. minuta, 9. minuta, je to velice chválihodné. A jak vidíte, zatím se nic neděje, nahoře to přijde propojit redstonem a to je celé. Ne, není to celé, ještě tady přijde takhle přívod. Takže tady přijde přívod, tady přijde starýma. Tady přijde starýma, tady to může být, tady je podlaha. Ono se to setne a pak půjde redstone, půjde z... Tady má, ale musím tady dělat nějaké oddělení, tak. Oddělení, doufám, že to bude fungovat. Tady oddělení taky. Jo, to bude vstupit, takže uděláme tak. A už se to napojuje sem. Už tahle řada bude fungovat. A tady to přijde nějak přemostit. Jak bych to jednoduše přemostil? No, úplně jednoduše to asi podkopnu, že jo, ale... Jak moc toho pisky musím mít, takhle to myslím bude úplně stačit. Tady možná i vyjde. Takhle normálně na férovku. Tak. Akorát to je 10 dlouhé, tak tady dole pod tím musí být ten. Musí být repeater, je tam.
takhle to by mohlo stačit. No i když tady úplně nejsem jistý s těma, tady těma blokama, takže sem dáme repeater taky ne, respektive tady to bude takhle a abych, já za, jak to udělám? Jo, to by mohlo být, tady půjde repeater do toho a tady to bude tak. Takhle. A teďka, když tady skočím, tak schválně, jestli to bude fungovat. Nevím, proč používám tady ty bloky, měl bych si sem dát nějaké méně užitečné bloky. Teď se to celé zaaktivovalo. A já když proběhnu, tak se to zase vypne. No, krása. A ještě jsem nekontroloval, jestli fungují všechny. Se to aktivuje celé, proběhnu, pozbírám, co je třeba. Proběhnu, musím se skočit. A zase se to celé zasune. No, krása, akorát tady dám nějakou torčku, ať to tady nestraší. A dobré. Pěkné, akorát, že tady se to ovládá na... No, to nevadí. Teďka si sem v rychlosti musím naházet zpátky ty... Vidíte někdo sledy? A tady jsou sledy, tady jsou briky. A pokračovat v tom vzoru musím, takže tak. Pokračujeme v tom vzoru. Tady je to takové pěkné, krásné, úžasné. Tady přijdou sleby, toto, tady přijdou sleby, tak vyzkoušíme, člověk to takhle a teď vlastně to člověk sundal, no nevadí. Teď aktivuje člověk, to tam proskočí, pozbírá co je třeba, projde, jenom se to deaktivuje, je to tam, tak, to bychom měli, to je první věc, kterou jsem nechtěl v tomto díle udělat. No a další věc, je, že jsem se chtěl pokračovat na udělat si další levely a zkusit enchantovat trumpáč. Je, já tady mám pistony, já jsem blbec, no nevadí. Takže tady mám, vezmeme všechno, asi jenom bednu tady nechám, aha, já to ani nepozbírám všechno, no. Takže udělám si místo v inventáři, doběhnu do nedru, kde mám takový plán, že bych nafarmil levely, asi tak 30. level, a následně, no však to bude na záběru všechno. Takže uvidíme, jak to bude probíhat, takže to si dám se, trošku chci udělat pořádek, protože mám tady solidní věc, vínčous, je, to je věc, se vůbec nevím, kam to přijde. Sen, sandstone, to přijde sem, dýně, už máme první dýni, dobré, první dýně přijde sem, toto přijde sem. Semínka, papír, slo, pocit si ještě odhodím na redstoneové věci, to by mohlo být tohle, přijde do redstone, to jsou stavební bloky. To jsou všechno stavební bloky, tak knihu, nevím kde jsem nabral, tady jsem nabral knihu, žebřík, ten přijde sem, nějaké dřevo, toto mám, krumpáč mám, meč mám omezený, no ale mohlo by to stačit, já bych řekl, že to stačí, jo, motiku, tam máme motiku, sem dám motiku, ani nehledám zase, sekirku si brát taky nemusím, vodu si brát taky nemusím a tohle si ale rozumu, takže tak. Máme všechno, nějaké torčky, běžíme do nedru a pokusím se na naší nové úžasné farmě a zase běžím v noci, to bude zážitek, jak už vidím nějaké sičáky. Nějaký sičák. A nezvládl jsem sičáka. Na tom armor ještě funguje. Ty dvě masa zahodím a je tady zase života, je vidím nějaké skeletony, creepery. Pěkně, no tak, bum, sranda jak svině, sranda furt. No prosím tě, já tě jsou dva, Já bych to trochu světě, nebo tady jsou z nich 384 tisíc. Moje oblíbená číslovka, zemřel, to druhého, ten někdy tady. On se mezi tím byl doma kopeči, a zase jsou tu dva. Kde? Jdou po sobě, aspoň nejdou po sobě, jdou po mně. Jdou po sobě, takže já se skočím sem a budu doufat, že mě něco nezabije ani tady. Takže jsme tady, kde to je? Tady je naše úžasná železnice a jedem. No a já teda začnu farmit levely a ozvu se, kdy to bude trochu zajímavé. Právě se mi tady spawnuli asi tři, malem jsem zemřel, hej, jich asi sto. Tady ty, nebyly to, ty vole, toho jsem se lekl, to jsem se solidně lekl, on mi dal nějaký
co to je? Nějaký jet, který je tady, ty vole, ty si tady můžete jít do prší, to je v kelu. Je to v kelu, tady on to ještě je. No a půzlíčka, dobré, žiju. Schválně jsem to chtěl nahrát, zapnul jsem nahrávání, že tady to moje mocné slavné umírání. No ale tak teď člověk trochu sklidní, to chce sklidní hodno, jako trochu. Dobré, Hansel nějaký v dálce, máme naštěstí luk. Takže si s nima poradíme takhle na dálku a pak si akorát dojdeme pro level. Málo. To je lukostřelec, tyto. Dobré, už jsem tady docela sklidnilo a výborně, zemřel. Tady skočím jenom pro level. Neskočím si pro level, je to tam ještě dobrý krizi, no dobré. Umíš se tam hodit. Tak jo. Ještě je to tady celkem... Kde je tady ten? Je tu. Tady je nějaký? Ne. Tady je zarovno. No tak to jsme teda po... No, takže já se respawnu, doběhnu pro věc. Já se s tím budu škládat, dělám to na záznamu. Budu potřebovat nějaký meč, aspoň základní, zvládnu to bez meče. Věřím si, zvládnu to bez meče. Proběhnu to. Zajdu tam jsem, doufám, že tam budu brzo, protože ty věci tam budou věčně. Jo, a taky tam jsou ohně, takže ty věci by ty mohly zhořet. No, ale asi největší škoda je tohle, protože jsem to nezvládl. Vždycky, když tam člověk to farmí, tak to probíhalo v klidu. Kde je? No, tak to je trochu nečekané to. Komplikace, kde jsou ty vozíky. Jo, on tu nebude vozík, takže já tu musím běžet, dějda. Mě vůbec nenapadlo, že tolik zemřel. Měl bych si tady pořídit víc vozíků. To si dáme úkol do dalšího dílu, že pořídit víc vozíků, protože když tolik zemřel, je to takové docela nepraktické. Takže to je tam budou čekat všichni ti Winter Soldiery, jak já jim říkám. Oni se jmenují nějak Winter něco, nebo já nevím, nějaký temný skeleton. No prostě žádná sranda, už mám tu běžnutku. No a takhle tam doběhnu, nebudu mít žádný ten Hungry Bar. No doufám, že to dopadne ještě dobře. Takže vidíte to, takhle prostě není ta farma dokonalá, prostě chce to, aby to bylo automatizované a jenom skákali level. Tak málo těma tam se to nemůžu doběhnout, tak málo Hungry Bar a Hungry Bar, uvidíme, jak to dopadne. Už tam skoro jsme, už jsme v polovině trasy, ještě si to hned schodů. Jo, a tam tak ještě vyskákat všechny ty schody nahoru, jejda, no. Doufám, že to dopadne jak tak dobře. Uvidíme, tak poběž, no dobré. Ještě si nechám trochu toho. Trochu Hungry Baru, ať můžu sprintovat, kdybych potřeboval vzdechnout. A už nemůžu sprintovat. Takže teďka je naším jediným štěstím, že tady teďka... Ježiš, já to se země se hrádu. Nemám to šanci proběhnout, já nemůžu sprintovat, kamoši, tam se nastane potka toho. A já vám to si to kůřil po druhé. To je tady trošku není. Kdyby to vlastně věci byly, ale byl tu nějaký sičák. Není tu nikdo, mám věci. A myslím, že tady tak bude náš základní kemp v této chvíli. Ten jsou blazerový, ty mě až tak netrápí. Tak, podíváme se, co jsme zachránili. Já myslím, že jsme zachránili všechno na to, že mám protection a projectile protection, tak to moc funguje. Máme meč, ten je skoro zničený, krumpář máme, maso, podstatná věc a šíp máme taky. Mám všechno, je to dobré. Takže napapáme se a dohýluju se a doufám, že ještě teda pofarmím. Jo, vrátilo se mi 5 levelů, tak to je celkem dobré. No, takže teď se budeme chvilku healovat. Tam můžeme kouknout, jak to tam vypadá. Celkem slušně to vypadá. To je nachystán takový basecam. A ještě tady vidím ten kličkečko, to se vždycky hodí. Blazer. Teďka tady se tu spawnují, takže hned vidíte, jsou ještě do zásoby nějací doutovní. No pojď, takže já nevím, stačí tohle, to bych se vyčel, oni mě vždycky uberou celé. A nějaký tam spawnují. No, nevadí. Počkám si a uvidím. Jdeme na ně. Už to tam je nějak moc venku rachotí. Ale když ono to pořád tady se začne točit rychleji, tak to znamená, že on se chystu, že se každou chvíli spawne. Za toho se to dá dostat dobře poznávat.
Víte, už to zrychluje a někdy si taky objeví tři, jako, takže to musím trošku přidělat. Teď jsem se ho dvakrát minul. A zapálím to, který se vždycky když zapálí. Tady ty bych tady nemusel trpět. Ohně. No, pojď, teď já jsem se vyhnul tady k tomu druhého, že jo, teď jsem to zvládl, dobře, teď to bylo pěkná souhra. A taky to má nějakou vysokou produktivitu, ten spal mě potřeba. No, tak já doufám, že už nebudu moc umírat. Já to teďka stopnul a ozvu se, jak budu mít nafarmený level. Takže zatím. Máme 30. level a teďka v rychlosti uděláme krumpáč, ale možná ještě předtím, no ne, uděláme krumpáč. Poenchantíme ho. Napadá mě číslo 18, je to takové větší číslo, ale to nám vůbec nevadí, mám nějaké tyčky, mám, tady mám jedny z posledních diamantů, ale to nám taky nevadí, protože to se dá natěžit, jsou i věci, které se nedají získat, ale tohle nás fakt nemusí trápit, jdeme do naší zbrusu nové, no dobře, už má pár dílů, tady to pěkně roste, číslo 18, tak mám rychlosti naboukám, 1, 2, 3, 4, 5, 6, to nefunguje. No nevadí. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. No nevadí, dal jsem 19. A dáme to tam. Není to silk touch, ale máme rychlý výdrž, krumpáč, ten taky to zničí, no, takže je to dobré. No, takže toto je pomalu všechno pro tento díl. Já ještě asi zajdu zabít pár krajček, protože mám poslední zbytky looting meče a taky jsem krajičky rozmnožoval offscreen, jak vidíte, musím si už udělat nový meč, co ten starý dosluhoval. Jak vidíte, jsem tady docela teďka odhadl, jsem nějakou vůbec zabil tím lootingem. Krát slepice, to taky nechci. Velké jabka, protože potřebuji hodně jídla. Ale kůže už ani tak nepotřebuji, potřebuji spíš to jídlo. No, takže ještě tady tak ten rom, tady tak seberem. Výborně. A seberu se jídlo. A dáme další dva levely k dobru. Ještě musím se na nějaké semínka na rozmnožení slepic, ale to počká. Tady máme toho masa, no 30, to nám vydrží, máme zásobu. Takže já vám děkuji za pozornost pro tento díl. Doufám, že se vám díl líbil. Pokud se vám video líbilo, tak odběrujte, lajkujte, nezapomeňte se podívat na ostatní videa na kanále. A já vám děkuji za pozornost a uvidíme se v příštím díle. V tom se loučí. Čau.